Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks a právě teď se mi podařilo dokončit hodnocené bitvy! Konečně je to za mnou! První sezóna hodnocených bitev dokončena! Prošel jsem si kvalifikací, prošel jsem si třetí divizí, druhou divizí, první divizí a právě touhletou bitvou jsem celou první divizi úspěšně dokončil! A to jsem potřeboval už jenom jeden prímek, získal jsem rovnou dva, no proč ne? Každopádně to byla luxusní bitva s 60 TP, protože právě 60 TP byl nakonec můj nejoblíbenější tank. A teďka už se pojďme podívat na zasloužený odměny za hodnocený bitvy. Takže potvrzuji, gratulujeme, získá nová hodnost, 10. úroveň, 2400 bonů. 500 bonů sleva na ty speciální předměty za bony, tedy na Panzer 50 a ten 3D styl na Progetto. Další žeton hodnosti, 1000 zlaťáků a 1 000 000 kreditů, takže úplně skvělý odměny, které jsou prostě fakt jako topovka. Hlavně mi teda jde o ty bony a o ten žeton hodnosti. To jsou dvě věci, pro které vlastně hrajou ty hodnocené bitvy, takže opět potvrzuji. Postoupili jste na úroveň ligy. Dobře, já přesně nevím, do jaké ligy jsem se dostal, ale jelikož ty hodnocené bitvy přeci vám nevypadaly úplně jako perfektně, úplně to nebyla perfektní hra po každý, tak já si myslím, že to bude asi bronzová liga. Pokud by to byla stříbrná liga, byl bych fakt maximálně spokojený, tak uvidíme, že jo? Potvrzuji, a jaká je to teda liga? Do jaký jsme se dostali? Bronzová? Jo, je to bronzová liga, dobře no, tak jo, bronzová liga. Mohlo to být lepší, já vím, ale přeci jenom hrál jsem to prostě ve špatnou dobu některé ty hodnocené bitvy. Hodně jsem toho odehrál taky na streamech, takže jako při streamu, že jo, samozřejmě jsem se nesoustředil úplně 100% na ty bitvy, ale pro mě je důležitý, že mám prostě hlavně za sebou všechny ty divize a dostal jsem se přímo do té ligy. Je možný, že třeba jak jako další a další hráči budou dokončovat ty hodnocené bitvy a vlastně dostanou se taky do té ligy. Že třeba se ještě dostanou do té stříbrný nakonec, uvidíme, jak je tam velký rozdíl. Pozice na žebříčku 1187, ale to je dost dobrý. Jako to je fakt dost dobrý, to jsem spokojený s tímhletím. Tady můžeme vidět 183 bitev, v celkem prýmku 159. Bitvy v ligách 0, prýmky v ligách 0, ani jako žádný nebudou, protože ligu už fakt rád nebudu. Jsem rád, že to mám za sebou, jo. Podíváme se rychle ještě na, jo, odměny za ligy, takže tu budeme mít teda bronzovou ligu, už tady máme, že uchazeč o odměnu. A pojďme se podívat na odměny za hodnosti. Za první divizi bylo opravdu spousty odměn. Máme tady nějakých 1000 bonů za dohromady 2., 4., 6. a 8. úroveň a potom dalších 2400 bonů za 10. úroveň. Dohromady jsem teda za první divizi získal 3400 bonů. Za druhou divizi to vlastně bylo 2600. A za třetí divizi to bylo dalších 2200. Takže 2200, 2600, to máme 4800, ano, máme tady opět matematiku s Konvim, 4800. A tady potom máme 6000, 7000, 8200. Získali jsme 8200 bonů. Myslím, že jo. 4, 7, 8 tisíc, jo, 8200 bonů. 8200 bonů za všechny tyhle ty divize, kterýma jsem prošel, takže tohle to je fakt jako luxusní. Tohle je neskutečná farma na bony a díky tomu v tuhle tu chvíli mám nějakých 40500 bonů, což je úplně šílený. No a hlavně teda je to za mnou, je to za mnou, mám první sezónu hodnocených bitev, nebo první epizodu prostě. Pojďme se ještě podívat na další věci, co tu máme. Zajímá mě taky žebříček, jak to vypadá. Protože jako jsme na docela vysoké pozici, takže se trošičku až divím, že jsme pouze bronzová liga při této pozici, 1189. Bych čekal, že budeme trošku vejš, no ale jak já se dostanu na to hodnocení? Já chci vidět pozice na žebříčku, kolik tam je lidí, to bude tady, ne? Jo, to bude tady určitě, až se nám to načte. Kolik se třeba dostalo lidí do zlaté ligy, kolik do stříbrný, kolik v bronzový? Tady už to máme, dobře, takže tady je naše pozice. 1189, celková teda efektivita 86,89%. No tak na stříbrnou ligu je potřeba v tuhle chvíli 87,79. Takže to je vlastně jenom pár míst, ne? To je jenom pár míst, podívejte se na to, já jsem těsně pod stříbrnou ligou. Tak to je v pohodě, protože jak vlastně další hráči se budou dostávat do té ligy, tak to mě ještě do stříbrné ligy určitě dostane, tím jsem si jistý. Na zlatou je potom potřeba 113, tak to ne. Do zlaté ligy se nedostanu, ale na tu stříbrnou to stačit bude.
Jo, na stříbrnou ligu si myslím, že to stačit bude, ale na zlatou 100% ne. Každopádně jako o tohle mi nějak extra nejde, o to v jaký jsem lize, jo? Jde mi pouze o to, abych měl dokončený ty divize, abych získal ty bony a žetony hodnosti, abych nakonec mohl získat ten speciální devítkový prémiový tank, na který se tolik těším. Takže první sezóna hodnocených bitev je za mnou, já mám z toho fakt velkou radost a ještě schválně, jak je na tom nejlepší hráč? 207% efektivita, to je masakr jako. To nechápu, jak prostě někdo může tohleto udělat, ale dobře no, tak jako gratuluju, prostě gratuluju. Víc se k tomu asi říct ani nedá. No, každopádně teda, jak vlastně ty hodnocené bitvy vypadaly a celkově, jaký to bylo? Tak hnedka na začátek, samozřejmě teda v tuhle chvíli, když už jsem si prošel celou tou sezónou, tou první sezónou, tak už o tom můžu mluvit trošku víc, už vám můžu trošku víc říct moje pocity a pokusit se je tak nějak popsat. Za prvé je důležité zmínit to, že opravdu to bylo výrazně lepší bez těch OP tanků. Chieftainy, Erka, ty tam jako vůbec nechyběly. Fakt ne. Bylo to jenom dobře, že tam nebyly. Samozřejmě teda jakoby ty hlavní tanky, se kterými se hrálo, teda vlastně nebyly Chieftainy, jako by to bylo normálně, ale byly to Progetta, byly to STB1, byly to nějaký ty Kranwagny, samozřejmě Ebry, Testuelte, Manticory, Artiny hodně a 60 TPčka, občas nějaký Super Conqueror. To byly takový asi nejhranější vozidla, které mě v tuhle chvíli napadají a za mě to fakt bylo o dost lepší. Bylo to fakt jako díky tomu opět zábavný, protože sice třeba si řeknete, no tak tam nebude Chieftain, tak ho nahradí nějaký jiný přeboostovaný tank. No jo, ale třeba když teda vezmeme STB1, který má, dejme tomu, pancíř na věži, má celkem jako dobře chovající se dělo, tak i to STB1 má nějaký weak spot na věži, který je možný zasáhnout a dá se ho zničit. U toho Chieftaina prostě za určitých okolností to vypadá tak, že ho nemůžete probít nijak, jo, takže proto jsem rád, že tam Chieftainy nebyly. A za mě to díky tomu fakt bylo tisíckrát lepší. Celkově ale stejně hodnocené bitvy pro mě byly částečně utrpením. Nakonec jsem si v tom našel takové prostě jakoby pravidlo, kdy hrát, jak hrát, s čím hrát, abych byl úspěšný, protože opravdu výběr tanku je strašně důležitý. Skvělá volba je 60 TP, pokud nejste nějaký expert na střední tanky, tak pro vás je skvělá volba 60 TP Levandovského a střed to tam héčkama, protože budete se asi někteří z vás divit, ale právě tenhle ten tank mě provedl nejvíce bitvama, získal jsem s ním nejvíc prýmků a nejvíce mi s ním dařilo. A to ne proto, že bych střílel ty goldové hity, ale héčka. Héčka na 60 TP jsou skvělá věc a 60 TP jako takový je na hodnocený bitvě úplně perfektní. Takže doporučuju, protože s tím se to dá fakt jako luxusně. Opravdu mega luxusně, takže doporučuji 60 TP a hrát to prostě na héčka, hrát to na vaši věž a héčkujte to, co se jenom dá a uvidíte, že to bude fungovat velmi dobře. Taková moje rada k tomu. Samozřejmě teda hodnocený, jako z začátku mě i docela bavili, potom už prostě u té první divize to bylo takový, že jsem to hrál už hodně na sílu, že mě to nebavilo, ale chtěl jsem ty odměny. Ale i tak prostě, i když mě to jako nějak extra nebavilo, nic mi to nějak extra neříkalo, kvůli tomu, že to fakt bylo spíš o těch středních tancích a o lehkých tancích a o artinách, než o heavinách, který já mám rád, nebo super stíhačích, který já mám rád. Takže jako nebylo to úplně pro mě, ale přešel jsem si to celkem a pořád se to jako dalo fakt hrát líp než ty předešlé sezóny. To je za mě dobrý, za mě palec nahoru a je to za mnou. Mám z toho velkou radost, že je to za mnou. Protože navíc jsem to chtěl dokončit opravdu velmi rychle a teďka mám bony, které jsou připravené na aukci o tank za klanovou kampaň. Ale o tom si povíme zase v příštím videu. Ode mě to z dnešního videa o hodnocených bitvách bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vám přišlo zajímavý. Rozhodně taky se nezapomeňte podívat o vaše názory na hodnocené bitvy. Napište mi vaše názory na to dolů do komentářů a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohleto video můžete sdílet, a nebo se přidejte k našim sponzorům, kterým samozřejmě taky patří velký like za to, že prostě pravidelně mě takhle podporujou, což je úplně super. No a já se na vás budu těšit. Zase u nějakého dalšího videa, třeba u nějakého dalšího a třeba u toho videa, kde si společně něco řekneme o aukci na speciální klanové tanky. Tak se zatím mějte a hodně štěstí, pokud ještě hrajete hodnocené bitvy. Zatím čau!